No ono to není moc zhodnocení, protože první poločas jsme byli totálně, totálně mimo hru. Já jsem si připadal jak Jiříkovi vidění, protože se dá říct, že jsme zavostávali ve všem. Nebyli daleko, daleko od hráčů Ostravy. Prostě Nechali jsme, nechali jsme Ostravu hrát a směrem dopředu to bylo, to bylo podobné, že jsme nebyli schopni si třikrát přihrát balón a, a vytvořit si nějakou slibnou situaci. Když možná nějaké zakončení. Spoza 16 tam bylo, ale bylo to málo. Nakonec jsme ještě dvakrát inkasovali po našich uh, hloupých ztrátách. Hlavně ten první gol a, a druhý v podstatě taky, že jsme tu situaci nedohráli v 16. A, a usnadnili jsme baníku se dostat do dvougolového vedení. Takže jako první poločas byl pro mě obrovským zklamáním. Do druhé půle jsme udělali nějaké změny na základě toho, co jsme viděli. Chtěli jsme tu naši hru oživit, chtěli jsme se dostat podstatně víc do hry, rychleji přistupovat k soupeři. A myslím si, že, že ten druhý poločas po té herní stránce a celkově, že, že jako snese trošku přísnější měřítko, i když to bylo za stavu 0-2, ale e, podařilo se nám celkem brzy vstřelit kontaktní branku, takže já jsem věřil tomu, že, že, s tím výsledkem ještě něco můžeme udělat. No, bohužel se to nepodařilo, náznaky tam nějaký byly, i když soupeř tam měl taky e, tetourem šanci, kde nás podržel Golman. No, a v podstatě rozhodla, rozhodla třetí branka, kdy jsme podobně jako při té první brance jako naivní, naivní ztráta a soupeř nás potrestal třetím golem. Samozřejmě, já už jsem jim to opakoval několikrát, že jenom, jenom hlupák opakuje stejné chyby. Jo, a jako nemělo, by, nemělo by se to stávat, jo, takže věřím tomu, že, že ty dva zápasy nám ukázaly, že jsme bohužel ty chyby udělali, ale až do nekonečna to nejde. Jo. To, to, samozřejmě každý hráč chce hrát, ale, ale jestliže opakovaně se tam ty chyby objevují, no tak jako pak, jako, sorry, ale musí, musí dostat šanci, šanci někdo jiný. Takže musíme být odolnější psychicky a na nás teď je, aby jsme to připravili tak, aby, aby jsme pokud možno na to, co bylo teď nepodařeného, aby jsme na to zapomněli a, a, a připravit se na, na to další utkání, tak, že, aby, jsme, aby jsme z toho vytěžili maximum a, a pokud možno bodovali.